Na tom simulátoru zvládnu dobře, ale po několika drincích to šlo úplně samo. No nic, Petr Kopštejn se vrací, jde do šikany, klidně mu můžete tady zamávat, z toho okna je schopen vás vidět, periferním vidění samozřejmě. Sleduje, jestli jsou všechny ruce nahoře a jestli mu správně fandíte. A jde do svého druhého kola, pull up manévr, opět platí, pozor na hranici 11G. A jdeme na to, jdeme do druhého kola. Prolítáváme tou trakou, pilot se musí dát pozor, aby nebyl moc vysoko nebo moc nízko, to určuje hlava pilota a ty červené čáry, které jsou v té žluté části pylonu. No a samozřejmě si také musí dát pilot pozor na to, aby byl správně srovnaný v brance, v té brance, která má dva pylony, nesmí letět na křivo, musí být vždy rovně. A v tom případě je tato již také penalizace. A dámy a pánové, Petr Kopštejn míří do finiše, pojďme rád ruce nahoru, už se blíží k cílový brance a poslechneme si jeho čas. Number 18, Kopštejn, 1 minute 17.56 seconds. No penalty. Currently holds you in first place. Thank you very much, Jimmy.